Jak vytvořit fakturu? V podstatě máme dvě možnosti. Můžeme fakturu vytvořit přímo ve fakturách, ale pokud jste řemeslníci, doporučuji vytvářet fakturu přímo v kontaktu, přímo v zakázce. To znamená, založím si nejdřív kontakt, vys nějaké mé dřívější video, v kontaktu si potom otevřu zakázku, to je toto, a následně vytvořím fakturu buď ručně, anebo fakturu z nabídky. Z nabídky ji tvořím tak, že vytvořím fakturu, jenom kliknu a vytvořím ji, ale teď vám chci ukázat fakturu ručně. Fakturu ručně vytvářím kliknutím na toto tlačítko. Můžu si tady dát datum objednávky, jakože třeba dneska, číslo objednávky vřele doporučuju, co vám tam ty zákazníci dají, napište to tam, máte tam nějaký popis, implicitně se sem nahrává název té zakázky. Tak, nyní tvořím fakturu, buď to z predikce, to znamená píšu zase vlastní produkt a tady se mi predikuje to, co používám nejčastěji, anebo si tady můžu napsat třeba kytička. Nechci to ukládat do skladu, protože je to věc, kterou použiju jenom jednou, dám si cena 6 korun, množství 1, pokračuju dál, enter. Potom tedy uvidíte, že vlastní produkty, které máte ve skladu nebo je máte v importovaných cenících, se zobrazují takto. Věci, které použijete jenom jednou, se ukazují tady s tou disketkou, můžete si to kdykoliv uložit. Potom pokračuji dál s tvorbou faktury a následně i klidně s nevyplněným posledním řádkem ji můžu rovnou odesílat. Opět vidím náhled té faktury za celkovou částku 15 korun. Zde vidím produkty, které jsem tam použil a fakturu můžu i s QR kódem odesílat. QR kód nemá datum splatnosti, obsahuje vaše číslo účtu a obsahuje variabilní symbol faktury. To je toto číslo.